Takže jsme v nahoře. Ne, jaký jsme hoře? Jsme v Tatrách. Jsme v Tatrách. Vyjeli jsme lanovkou na... Vyjeli jsme lanovkou na hrebník. No. Hrebionok. Hrebionok. Mhm. A teď jdeme podél cesty, kterou táta vybral, a jdeme na chatu. Jdeme na Terryho chatu. Jdeme na Terryho chatu. A jak vidíte, tak tady je strom, tady jsou kameny a tady je další strom. Waterfall! Už jsme skoro tam. Táta říká, že ta chata je nad tím vodopádem. Co stalo to za to? Nevím. A teď? A teď? Pořád nevím. Materiál pro chatu potřebuje za vynesení 5 až 10 gramů čaj zadarmo. Takže jdeme, nebo jak to vidíš? Je to, myslím, tak 2 hodinky nahoru? Možná. Tati, já to už nevydržím. Už to nevydržíš? Tati. Už chceš vyrazit? Tati.